Ostatní zdraví zase Erik. A dneska jsme u signálu. Tamhle vidíte signál. A my teďka budeme dovnitř. Takže se uvidíme vevnitř. Přich. Jsem zase zpět. Před přihu. Tady vidíte kancelář minulosti. Spíš dnesní v době. Nevidíte oblečení těch. A to je právě signál. Tady zase vidíme šipky. Tady vidíte zvonění. Jak se to dělalo. A tamhle tam vidíte telefony. Tady vidíte pendolínu, co jede přes závor. A tamhle je auta. Tady je jeden vlak. Co je spíš, ale víš, že pořád si dívat obrzně. Takže co mi chtěl říct, tak udělám těch. Jsme zase dál, tady vidíte tří stroje, tamhle vidíte Hradec Králové, jako návod. Tady budete se koukat, potom, a tady vidíte, jak to bylo vyhradla, a tady ještě. Tady vidíme, jak se dělal železničník. Víš na to a uvidíme se dalším tady, takže tady vidíte, to je kapara, tady vidíte parní vlak se závorama a tady je parní vlak menší. A koukejte, babička byla, když byla mladá, byla ve Hradlách, pracovala ve, prostě na železnici ve Hradlách. Na druhou stranu. Máš postavenou lapou cestu. A to taky musíš po... To nejde. Počkej. A ty se kouky jde na mýho bráchu. Jdeme zase dál. Tady vidíte, jak se zvedali. Takže vidíte tři stroje. A tady vidíte tam to. Zvoní to, zvoní to, beru to. A panáček zvoní. Jest, odjet nejde. Tady to zvoní. Jdeme dál. Takže tady si vyste vidíte myslí a další a tady si zkoušíme potahovat. Pustil jsem to. Ty jsi to pustil? Jo. Teď jsem taky to... Přehodil se to. Zase plý. Takže tady vidíte to. A jde to. Jsem to pustil. Co tady trochu bylo? Jsem právě spustil. Takže jedeme zase dál. Tady vidíte technologii a tady vidíte řízení. Jdete zpět. Tři. Tady se pustíte. Vyjíždí vlak z stanice. Jo.
Dej zavat. Sim. A bateria. Era esperto. Existe o Joseph. Ček. Ty teďka mě fotí babička, ty jsem pomocí fotce pryč, zase pět. Ty zkusíme. Aha, kukit. Takže tady je další. Tak jsem to zapnul předtím. Já vím zrovna, co se má dělat. Takže tři. Tady vidíte nádraží. Tuhle ním. Tak vlastně přehodil, vidíte, to ještě je na blika. Necháme to svítit. A vidíte, že se to rozsvící. Takže teď je tu za babičkou s dovolením, ale kvůli si tam s tím lidem. Ním, takže tady vidíte telefony, jak telefony, jak se domlouvali z do stanice. Tady vidíte různé přístroje a tohle se nástupišní, to se už používá dnes. Takže také vidíte technologii. A tady vidíte menší telefon. Jdeme zase dál. Tady vidíme nevím, ale tak se googlíte. Tady vidíte telefon. Haló? Jo, dobře. Haló? Haló? Ano, jsem tady, prosím, co potřebujete? A to funguje. Haló? Takže teďka jdeme zase dál. Tady vidíte hradní. Vidíte, jak se to takhle závory. Takže se stavují závody. Tady vidíme, jak se to jmenuje. To je to. Tady nevím, jak se jmenuje. Tady vidíme. Takhle měly čepice. A ještě se vám něco neukázalo. Ne, to bylo vše. Tady ten koš, jo, ten nám je sídlo třeba odjezd. Takže zase jsme už zpět a vidíte zase tohleto a končím se, čus lidi, dávám like a ahoj.